from your logistic partner. Speed, timing, stability, own warehouses, tradition, modern fleet, eco-friendly, team spirit, innovation, or all of the above. There are many ways. There are a few optimal solutions. And there is only one. Hopi. Hopi, your partner in CEE Logistics. We are a family logistics company founded in 1992, providing customer service orientation for food and non-food services. We are your partners for the best. We'll be happy, and so will you. Dobrý večer. Moje meno je Michal Horák a rád by som vás privítal na ďalšej v poradí už tretej prednášky Students & Co. A je mi cťou vlastne privítať vás na dnešnej prednáške s názvom František Piškanin, jak ďalej logistiku veľcí hráči, ktorá nesie motto firma žije, dokud roste. Je mi cťou privítať dnes na fakulte nášho cteného hostia, pána Františka Piškanina, ktorý je vlastne zakladateľ, majiteľ, jednateľ logistickej spoločnosti Hopi a takisto je to podnikateľ roka 2012. Teraz by som vám radi ešte pustili jedno krátke video, v ktorom by sme vlastne predstavili osobnosť pána Piškanina a potom už predáme slovo jemu. První věc, kterou bych řekl, tak jak já ji cítím, je, člověk musí sám sobě věřit a musí věřit své myšlence, své vizi a mít tolik sebekázně, aby za ní stále šel. Tedy zůstat hopíkem.
To je album, které říká Hopi 20 let. Mě to udělalo radost, když jsem to poprvé spatřil. Teď jste mě překvapil, že mi to dáváte do ruky a říkáte, pane Piškanin, jak to vidíte dnes s tímhle odstupem. V životě potřebuješ mít trošku štěstí, jak obchodního, tak na lidi. A tady to bylo především na lidi. V době, kdy jsme věřili sami sobě, nikdo nám nic nedal a vlastníma rukama a vůlí jsme šli za svým cílem. S tím, že tvoříme a budujeme sami pro sebe a chceme dokázat, tady manažeři, tady mý synové a já na půdě, a postupně jsme to odrazili do podoby, která se jmenovala první samoobslužný velkoobchod v Čechách. Mít to štěstí, že máte správní lidi, nastat i k sobě, ale někdy mít od Boha i takovou formu štěstí, že víte, komu máte naslouchat a co si mám teď z té nápovědy, kterou mu ten Bůh nebo to štěstí nahrálo, že se tam do té společnosti dostanu, co z toho je šrot a co si vzít. Ano. Tady, když teď se podívám na klášterec, tak se mě vyvíjel výrok 1. leden 1993 a nákup velkonákupny jednoty, první naše auta, první liaska s vlekem a první náznaky rodící se loga Hopy. To je pouze takovej ten pohled nad tím. Ten pohled dovnitř znamená, ty musíš dát dohromady organizační strukturu. Ty musíš umět implementovat informační technologie do firmy. Ty musíš dát dohromady účetnictví. Ty to musíš provázat všechno v čase. Ty musíš investovat, musíš jít na banku, musíš si půjčit peníze, ty peníze musíš vrátit, ano. Musíš mít odvahu si půjčit další peníze, zase na ně vrátit, teď to skloubit, ten tým musí furt jet, to přeci teprve teď začíná tvorba toho stroje. A to byl ten moment, když jsem si musel říct, nejseš ty naivní, když ty už nemůžeš dál dělat kešenkery, teď se tady úplně změnilo pole, na kterém se hraje, teď to jsou úplně jiný pravidla, ten tvar fotbalového hřiště je úplně jiný. To znamená, už to není to, že tady se něco zlikvidovalo, co v okrese znamenalo pivovar, ovoce, zelenina doma, ano, pekař doma, masokombinát doma, mlíkárna doma, ty bychom mohli pokračovat. Ne, najednou tady bylo něco, že sem přicházeli velký hráči z Evropy, kteří měli jednu centrálu a chtěli najednou zásobovat Českou republiku jinak, než doposud bylo zvykem. Takže ještě jednou dobrý večer a děkuji, že jste mě pozvali, já si to nesmírně vážím, rád jsem mezi vás přijel. Tady bylo teď kousek pohledu do soukromí. Možná to bylo i dobře, že jste si udělali nějaký úsudek. Tedy první věc, kterou vám chci sdělit, já jsem nic neprivatizoval, já jsem nepotřeboval žádný ODS ani politickou stranu. My jsme nezačali tím, že bychom psali privatizační projekty nebo někomu řekli, aby nám napsal privatizační projekt a pak jsme něco dostali, pak se zhaslo, ráno se něčeho držím a říkám, že jsem podnikatel a mám firmu. My jsme začali myšlenkou na zelené louce s takovým tím prvním vědomím, jak se k tomu postavit, jít si půjčit peníze, začít něco budovat, když ten nadnárodní kapitál, který se sem hrnul,
měl nejen 40letý zkušenosti, nikdo ho netlačil, měl to srovnaný krok po kroku. A my jsme museli za jízdy do toho rozjetého vlaku naskočit, tedy na jedné straně strašná nevýhoda, podkreslená ještě tím, že oni měli peníze na 15-20 let za 2%, protože se říkalo, podporujeme vstup našich podnikatelů na teritoria, kde už jednou byli. A my jsme měli taky peníze na 2 roky za 22%. Tak a teď jsme stáli všichni na stejné startovací čáře. A jak se s tím vším vyrovnat? Tedy, když jsem si toto uvědomil, tak jsem řekl, všechno je to sebevražda a rozhodl jsem se říci, no, když sem jdou, tak všichni budou mít jeden cíl. Co nejrychleji obchodně obsadit Českou republiku. Tedy budou potřebovat servis. Servis, kde jsem nevěděl vůbec ještě, ani se mi nezdálo o nějaký logistice, natož, jak říkali někteří, akorát tak to uměli napsat, ale to bylo všechno, co o logistice věděli. Tedy rozhodl jsem se, že bych měl začít přemýšlet jináč a říci, jestli jsme se po roce 89 rozhodli jako jediná země stylem, že jsme zvedli Rafiku politickou, ale zároveň Rafiku obchodní, to znamená, řekli jsme si v uvozovkách, no my jsme pupek světa, my se s tím popereme, založili jsme si mraky bank a podobně. Tedy najednou jsem byl něčím konfrontován a to jsem musel nějak zhodnotit a tam jsem udělal první správní rozhodnutí, že jsem řekl ne. Ti velký hráči, kteří jsem naplul, a teď si představte, co se dělo. Nejprve se sem pustil retail. Retail zmapoval republiku, že a když měl jasno, že je tady, že má silný postavení, tak za ním přišla pak v té druhé vlně ta část, která se nazývá výrobní část, a mohli bychom si povídat Nestlé, Unilever, Procter & Gamble a podobně. A čím bylo naprosto jasný, teď už tady mám koncovku, protože v podnikatí platí zásada. Vyrábět umí každej. Časem i dobře, ale musíš umět prodat. A oni najednou tady měli síť, tedy v té druhé vlně přišla i ta výroba. A já jsem si řekl, ano, to je ten moment, kde bych to mohl začít propojovat a rozhodnul jsem se nějak zvládat myšlenku servis a služba. A mezi tím, a to je pro vás už trošku historie, probíhalo ještě něco, čemu jsme říkali malá velká privatizace, tedy lidi naprosto neznalí základních ekonomických pojmů a finančního myšlení si sedli do takovéhle auly či posluchárny, tam někdo přišel a řekl, dražím tuhle prodejnu, dražím tenhle barák, a lidi zvedali cedule 10 milionů, 12 milionů, 15 milionů, jim to bylo úplně jedno, protože neměli vůbec žádný pojem o tom, že se taky něco musí vydělat, vrátit, zisk a obrat je stejná veličina a podobně. Prostě tyto hrozný začátky vytvořily situaci, že najednou tady byly český výrobní podniky, těm se vzali sklady, těm se vzali koncovky prodejen a začalo se privatizovat a ty lidi neměli kde nakupovat. A to bylo kousek v tom filmu, co jste viděli, to byly ty naše první cash and carry, které jsme začali startovat. A já jsem tam vzpomenul větu, že v životě potřebujete trochu štěstí, jednak na lidi a jednak platí takový to, když se nebojíš a věříš si a za něčím jdeš, tak nemáš jenom štěstí na lidi, ale v nějaké fázi se dostaví štěstí i v jiné podobě. A to byl ten Tengelmann, kdy já jsem byl najednou konfrontován tím, že tady je rodina Hauptů, což je majitel Tengelmanna, a ten řekl, že se svou dcerou, a tehdy to byl plus diskont, vy si to umíte všichni vybavit, plusy tady byly, než se to prodalo, že bych chtěl v České republice vybudovat síť a právě teď bylo to štěstí, že jsem se s ním mohl potkat a že bych potřeboval prostě v tom začátku pomoct. Samozřejmě my jsme si mysleli, že jsme ti nejchytřejší a všechno známe. Německá povaha je ještě horší, ta si opravdu myslí, že všechno zná a nedá si poradit. A výsledek byl ten, že tedy ano, my si vážíme toho, že nám chcete pomoct,
potřebujeme síť, potřebujeme pozemky, potřebujeme prodávat, ale zároveň měli takový ten patent na rozum, který jsem měl, a my chceme 95% výrobků dovážet a 5% českých výrobků k tomu tady prodávat. No samozřejmě to nemohlo fungovat, my jsme se jim to snažili rozmluvit, že to tak nejde. Přesto tedy jsem se najednou musel naučit dělat licence, povolení, atesty, překlady a všechno to navzorkovat. A najednou něco začalo, kde jsem čuchnul k tomu velkoobchodu úplně z jiné strany. Tedy byli jsme to my, kteří jim nakupovali, jim otvírali dveře k českým výrobcům. Byli jsme to my, kteří řekli, ne, to musí být v obráceně, 95% českého, maximálně 5% importu. A tak jsem vlastně se začal já krok po kroku učit logistice, kde najednou přijdou a řeknou vám, víte, co se s náma podívat do Mnichova, my tam máme firmu Frischdien 2000, ty pro nás dělají všechno, co souvisí s chlazeným servisem, tedy od salátů, uzenin, ryb, až po na druhé straně mražený proces. Pojďte si to prohlídnout, protože ten klasický koloniál, to suchý si děláme sami. No tak jsem se na to jel podívat a řekl jsem si, no to musíme dělat líp, to přeci zvládneme. Takže se dostavila druhá taková věc, která je neopakovatelná. Jestliže něco vyvíjíte 40 let, máte vybudovaný nějaký systém, tak jste přesvědčeni, že ten systém je jediný správný a jiný nepřipustíte a každý, kdo chce naskočit, se musí podle toho systému chovat. Ale teď tady najednou bylo něco jiného. Všichni lezli do prostředí, které neznali, do prostředí, kde úplně ta jejich myšlenka nešla kopírovat sem a najednou se otevřel prostor něco nového vymýšlet. A my jsme tam přišli jako první s vlastní logistikou, to znamená, začali jsme vyvíjet logistické programy, kde jsme začali slučovat nákup, skladování, skladové procesy, distribuci. Najednou prostě jsme řekli, ne, každá filiálka tam nějakou účetní a každý den tisíce dokladů příjmových a podobně. Ne, dostanete jeden doklad za celý měsíc na 100 prodejen a všechno běží přes nás, když to teď zkrátím. Tedy najednou jsme přišli s něčím, kde se mohl prosadit jednoduchost a rychlost, která do té doby by nešla prosadit, protože doma byli přesvědčeni o něčem jiným, ale tady najednou na něco koukali, no ono je to funkční, ono je to i robustní, ono je to ještě lacinější, ano. Nám to šetří obrovský náklady. Tedy začali jsme v uvozovkách, já jsem v tomu ještě v té době neříkal, logistika, dělat nějaký servis pro nějakou retailovou síť. Samozřejmě, jak už jsem vzpomenul, když jsou tady ti výrobci, ale zrovna tak byli výrobci v Německu, byli výrobci ve Francii, v Anglii, v Rakousku, kteří s touto sítí zároveň rostli, tak řekli, no když už je v Čechách, tak my tam chceme taky prodávat. A museli najít cestu, jak se do té České republiky dostat. No a potřebovali zase nás. Nevadí vám to, že já jsem se to nepotřebuji, to jenom doprovází nějaký obrázek, abyste si udělali nějaký časový úsudek, jak to běží. A museli si tedy připustit, že chtějí prodávat a teďko řetězec, to už je systémová práce, tam to nejde, že to prostě jednou koupíš, o to ne, tam je centrální nákup přes jeden sklad, přes jednu objednávku, takže najednou jsme tady opět byli my a narodilo se Interhopy, protože jsme najednou začali dovážet, skladovat a na základě objednávek distribuovat do této sítě, ale zároveň od toho výrobce jsme byli požádáni a prosím tě, ale jestli to umíš prodat i jinak než jim, tak já tě nebráním, tak prostě prodej. A začala se tedy rodit úplně nová činnost, my jsme ji nazvali Interhopy. Samozřejmě ten vývoj pak funguje na principu, představte si, že máte velký rybník, na tom rybníku sedí jedna husa. No. Ta se má dobře, žere, je spokojená a nad ní letí hejno hus, vidí těch rybníků víc, ty jsou prázdní na tom jednom, že ta husa sedí, tak ty ostatní si řeknou, no Helgo, když se tam ta jedna má dobře žere, tak proč bychom tam nemohli sednout i my? A najednou se něco narodí, jako určitý efekt, na který jsem ani nebyl pořádně připraven a začali najednou se s malým Čechem bavit nadnárodní hráči typu Makro, typu Réve a najednou tady začal vznikat nějaký blok společností, které kdybychom dneska zařadili do nějaké hitparádové listiny,
kterou bychom mohli vnímat tak, že řekneme, že to bude těch 10 největších hráčů na světě, my dáme teda z toho Walmart, protože ten, když vleze do Evropy, tak hoří, ale myslím pro něj. Tak ten zbytek prostě najednou jsme měli v portfoliu, uměli jsme s ním komunikovat a teď říkám, no jo, ale teď tady začíná závislost, protože židlička stojí dobře, když má 4 nohy, a ta závislost znamená nejen to, že nesmíš být na někom závislej 70, 50 a podobně, musíš to dostat, ale my jsme byli prostě full závislí, tedy najednou jsem využil toho kontaktu k výrobě, o které jsem se zmínil, že v tom druhém kroku za nimi přišla, a najednou jsme měli 2 nohy, najednou tady byl retail a byla tady výroba, byl tady Unilever, Procter Gamble, byl tady Dr. Edgar a samozřejmě teď bychom mohli přes Nestlé a pokračovat. A zase tady byla skupina hráčů, které můžeme nazvat výrobci a zase podfilm těch největších na světě. A už to bylo silný, už jsme měli nějaký image, nějaký jméno. Mezitím jsme našli odvahu investovat, růst s nimi, protože čím jsme byli konfrontováni? No dobře, pane Biškanin, to je hezký, že nám tady nabízíte nějakou službu, nebo můžete, protože znáte to, na jedné straně stojí podnikatel, který, a teď je to ještě rodinná záležitost, to znamená, je tam ta zodpovědnost a ta morálka a kultura vnímání hodnot naprosto jináč nastavená. A teď jsem byl najednou konfrontován tím, že tam někdo sedí, ten má velkou vizitku, má naučených asi 8 nebo 12 frází podnikatelských, že jo? Začíná prostě vás holit a slíkat z vás kabát. A tak já jsem si vždycky musel říkat, no Františku, pozor, za tebou něco stojí, ty si máš na co šáhnout. On když ztratí tu vizitku, tak zítra nemá s kým jít na kafe. A notabene ani nemá kam jít do práce. A teďko ale musíte najít tu odvahu, ano, že řeknete Karlimu čtvrtému, já tě nepotřebuji, já se obejdu i bez tebe. A na druhé straně je to taky i v tom obchodě určité politikum, které říká, musíš mezi tím prokličkovat, protože jináč je to prostě zardousí. Tedy najednou se začalo něco rodit, co už mělo ty 2 nožičky, tedy byla tady výrobní, byla tady retailová. A my jsme si začali uvědomovat, že tady existuje nějaký koncept, který má hlavu patu, dal by se synergicky rozvíjet, dalo by se s ním expandovat i do jiných zemí. A začali jsme říkat, no jo, ale to nejde dělat improvizovaně, tady něco v nějakém skladě, protože v té době v České republice, kde kdo měl Avy, kde kdo měl plachtu, kde kdo si říkal, že prostě dělá logistiku a tady byla jedna bramborárna, tam jedna garáž, to bylo jeho zázemí, skladuj. A teď jste bojovali na jedné straně s tímhletím, ale pozor, na druhé straně jsem začali najíždět velký nadnárodní a teď už opravdu s velkým logističtí hráči, DHL, Danzas, když vezmeme teď tu německou stranu a mohli bychom pokračovat přes oba 2 nágly až po Daxtra, nebo na druhé straně Francouzi, FMko, byli tady silní Holanďani. Tedy jak teď my mezi tím prokličkovat, když na jedné straně nemáte ani personální kádr, protože když chcete uspět a chcete jít dopředu, tak to není jenom mít peníze, ale vy musíte především mít manšaft, s kým to dělat. Ten manšaft musí být připraven, musí být nějak nejen vyškolen, když použiju takový ten výraz, ale především musí mít nasátou vaši filozofii. No samozřejmě to všechno chybělo a teď mezi tím nějak ječte. Tedy výhoda byla v tom, že jsme se tedy nestali těmi otevřenými logistiky, ale vlastně začali jsme dělat logistiku pro retail, výrobu, začali jsme tu logistiku s výrobou propojovat a rodil se vlastní koncept, který nám umožnil se před těma velkýma, kteří byli otevření, že měli ten systém té logistiky postavený především na té spedici, kde jezdím z A do B vždycky plnej, tady mám někde platformu překládací, jde to dál a tady to jde buď do letadla, na loď, do kontejneru. A najednou my jsme se začali chovat úplně jinak, začali jsme něco nabízet, co je pracný, co je riziko, co je složitý. Pro ně tím systémovým prvkem expanze skoro neuchopitelný. No a do toho přišlo to, že ten
expanzní prvek po tom roce 89 těchto nadnárodních koncernů samozřejmě nejel jenom do Čech, ale šel do Maďarska, do Polska a dál. A najednou nakoupili výrobní fabriky v různých zemích a řekli si, no jo, ale já přeci nepotřebuju tady vyrábět rámu a tady vyrábět rámu a 10krát vyrábět rámu v Evropě. A přišla první věta, která pro nás byla rozhodující. Začala se přemýšlet, co zavřeme, kde jenom budeme vyrábět, tedy kde jsou optimální logistické cesty, kde jsou ty optimální místa, kde mají být sklady. A najednou poprvé si někdo uměl představit, že umím udělat jeden sklad pro více zemí, který nemusí mít v každé zemi tu velkou vodní administrativní hlavu, kterou živím a není nic zatím, ale najednou se umělo synergicky, racionálně přemýšlet. A my jsme měli to štěstí, že jsme u toho mohli být a byli jsme jedni z prvních, kteří uměli přijít s řešením, kde do jednoho místa umím propojit nejen více procesů, chlazený, mražený, suchý, import, ale umím tam propojit i více zemí. Samozřejmě myšlenka byla nesmírně krásná, všem se to strašně líbilo, mělo to pouze jednu obrovskou vadu. A ta vada je, že v každé té zemi existuje samostatná akciová společnost či SROčko, a teď je to jedno, jestli je to Tesco, jestli je to Ahold, jestli je to Rewe Billou či Spenny, jestli je to Lidl, to znamená ta nadace Schwarz. Prostě mají všichni stejný problém. My se musíme vůči sobě chovat konkurenčně a musí být konkurenční prostředí. A teď přijde nějaký piškanin a řekne, že umí pro Tesco v Maďarsku, na Slovensku i v Čechách nabídnout jeden centrální sklad, odkud všichni můžete tankovat a odkud jeden centrální servis. No jo, ale my máme jinou motivaci a my jsme si sami nakupovali a tady máme... A najednou se začalo rodit něco, co se zatím krátkodobě podařilo nastartovat, ale znova se od toho odešlo, protože ta retailová strana toto nemá dotažený tak, aby uměla rychle pracovat s cenama, rychle využívat ty synergie síly nákupu na jednu. Ale ta strana výrobní, ta tomu začala strašně rozumět. A najednou se u Opíku stalo to, že Procter Gamble najednou děláme z Čech třeba pro 26 zemí. Tedy na té výrobní straně se plně této synergie využilo a my jsme do toho mohli vstoupit. Samozřejmě to všechno jsem doprovázel 2 věcmi. Jedna věc byla, šel jsem si půjčit, jak poznáte za chviličku, tak prostě jsem musel najít odvahu, proinvestovat více jak 5 miliard korun. Tohle všechno jsem musel odevzdat státu na daních s vědomím, že vlastně tady někomu si půjdu, to rozkrade, ale museli jsme se takto chovat, to znamená, dneska je to nějakých 14 firm, všechny mají sídlo v České republice, všechny daně platím tady. A tak se k tomu chovám nějak trošku jinak. A tedy začali jsme investovat a začali jsme stavět. Bylo všechno nový, všechno začalo mít nějakou filozofii, zelenobílý a začal systém až dovnitř do firmy. Samozřejmě v druhém kroku jsem musel s něčím přijít, co jsem později nazval, že se to zachovalo jako svářečka. Co tím mám na mysli? Víte, vy musíte mít, když se budeme teď bavit o logistice a budeme se bavit o nějakých souvislostech, které jsou provázané v čase a na konci budeme říkat, že to je informace v čase, pak to nejde bez IT. A to IT, teď, víte, nejlíp se utrácejí peníze, když člověk žádný nemá. A já jsem najednou stál před rozhodnutím, a to jenom tak zasmání, když člověk v tom roce 2000 začal, nebo promiňte, 89, 90 začal, 91, omlouvám se, a přišli za mnou a řekli, pane Piškani, my chceme koupit nějaký počítač a to potřebujete nějaký server a to bude potřebovat takových 350 000 korun. Já jsem se chytal za hlavu a říkám, proboha, účetnictví, já to tady spočítám za půl hodiny. Tak jsme začali kupovat počítače, no já jsem je nakoupil, než se s tím naučili dělat, já jsem byl vždycky o půl hodiny dřív nebo o týden dřív, protože když byla inventura, tak kdybych dal na ně, tak jsem měl manko, když to spočítali po druhý, tak jsem měl přebytek, ano. A tak nějak to začalo s IT
ale to nejstrašnější bylo, že oni s tím ještě neuměli dělat. Uběhlo 3/4 roku a oni mi řekli, pane Vyškaň, to všechno vyhoďte. To je starý, to už je to úplně někde jinde. Potřebujete 2 miliony, jinak jsme vajzlo, musíte to. A takhle nějak jsem se začal dostávat do IT a teď tady byly různý programy, kde kdo, teď víte, ta vlna, že banky je živly, kde jaká ajťácká firma, jak se k tomu je tady Gold System, víte, to je všechno skladové hospodářství. A ve Waldorfu se dělal nějaký SAP, že? No, tak jsme se tam měli podívat, přijel jsem do Waldorfu, vystoupil, nevěděl jsem, jestli jsem vystoupil na zámku nebo ve fabrice. Takovým postříbřeným vítem jsme viděli do 5. patra, že jo, tam se nevím, jestli jsem někde v 5hvězdičkovém hotelu a to jsem byl před zasedací místností, kde mě řekli, jestli se chci naobědovat nebo podobně. A já jsem byl na centrále SAPu v Waldorfu v Německu a začali se dělat první dopočty a stál jsem před tím, že musím nakoupit hardware, software, licence, vám to nemusím líčit, to jsou věci vám už známý a blízký. A musel jsem najít odvahu utratit 80 milionů jednorázově a do IT investovat od té doby každý rok 60 milionů. Jakou to mělo výhodu? Mělo to výhodu v tom, že jsem byl jeden z prvních logistiků, který se SAPem pracoval, jeden z prvních, který byl tak daleko, že takový velký hráči jako Procter Gamble, jako Unilever, jako Nestlé. A to je jedno, teď můžu pokračovat přes Makro a skončíme u Réve. Vlastně v té době teprve implementovali. A najednou tady někdo byl, kdo s tím má zkušenost, má platformu, na který takhle dělá, takže najednou tady byla konkurenční nepsaná výhoda. Začali jsme s nimi komunikovat a dostavilo se to, že když nastavíte SAP u nich, nastavíte ho u nás a chcete to roztrhnout, tak někdo z nich si rozbije ústa, protože jakmile toto propojení přetrhnete, tak buď on nevytiskne doklad a nikam nic nezaveze, nebo nemůže vyfakturovat. A najednou tady bylo něco, co začalo vytvářet určitou stabilitu a já jsem to tedy nazval tou svářečkou. Samozřejmě k tomu pak ještě běželo takový to ISO, kde někteří si to ISO kupovali, protože to bylo něco jako hezkou kravatu na jednání a když nemáš ISO, tak nemůžeš ke stolu. Na druhé straně to ISO má i určitou přidanou hodnotu, která se jmenuje kázeň, disciplína, schopnost zpětně dohledat, nastavit nějaký řád a tak vlastně všechny ty ISA, které začaly 13, 14 až po hygienu, jsme uměli nejen implementovat, ale zfunkčnit a nastavit tak, aby měli přidanou hodnotu. Samozřejmě, když máte teď něco takového nastaveného, tak se začíná něco odehrávat, kde ten velký hráč vám řekne, no jo, tak když jsme spolu to vajíčko vymysleli, nebo když je to funkční, no tak já to chci na Slovensku, já to chci v Polsku, já to chci v Maďarsku, já to chci v Rumunsku. A najednou jsme byli něčím konfrontováni, kde u bank se tomu říká, banka doprovází svého zákazníka světem, že jo? Měla by, když chce toho svého klienta si udržet. Je to téma, který teď nechci otvírat, jenom jako příklad. A my jsme byli stejnou věcí konfrontováni. Máte na to a jste tak silní, abyste mohli naší expanzi v Evropě skutečně takto doprovázet? No a narodili se první rozhodnutí a první pro mě takový životní poznání, který se jmenuje, co to vůbec je expanze. Jak dělat expanzi? No tak ta nejjednodušší expanze byla, když jsme tady všichni žili v Československu, no tak pro mě Slovensko nebyla cizí země, nebyla to expanze. Tak jsem se na to díval jináč, ještě k tomu samozřejmě ta obrovská výhoda té jazykové příbuznosti. Ale pak už úplně něco jiného to bylo v Maďarsku, úplně něco jiného v Polsku, úplně něco jiného v Rumunsku. A teď bychom si mohli povídat, co to vlastně expanze je, tedy taková ta první obecná věta se jmenuje bez peněz do hospody nales. Ano. Tedy nemůžete někam jít ze 100 korunou v kapce s pocitem, že teď já tam prostě nějak nabobtnám a teď dokážu. Vůbec ne. Musíte mít zaprvé schopnost vybudovat tým v cizí zemi, musíte nasát ten sociální rozměr, tu kulturu toho myšlení. A teď to začíná. Musím to dělat s vlastníma lidma, musím to dělat pouze s Polákama, s Maďarama, nebo to jde namixovat. Tedy je to něco, co nás stálo peníze, stálo náš čas. Dneska to má obrovskou hodnotu, protože jsme jedni z mála, kteří to ustáli.
rozjeli a v každé zemi expandují. A když jdeme zpátky do takového našeho asi společného vzoru a řekneme si Baťa a celá rodina Baťů, tak Baťa už v roce 33 řekl, všady český subjekt může podnikat jenom ne v Polsku. A když se na to podíváte zpátky, tak Baťa taky podnikal na celém světě, ale v Polsku to zbalil a nepodnikal. Tedy to je teďko víc souvislostí, které bych mohl teď začít rozvádět. Proč tomu tak je? Určitě je tam něco, co bych mohl nazvat obrovská hrdost, velká země, spousta malých firem. Všichni to tam mají složitý, to jedno, jestli jsou to německý retailový nebo výrobní koncerny, nebo anglický, nebo Holanďani, prostě všichni se tam perou, všichni tam nějakým způsobem vnímají, že to myšlení je trošičku jiné, je tam tedy silné konkurenční prostředí a ta polská povaha, kdy my si myslíme, že s nimi rozumíme, pozor, oni nás mají nastudovaný a mají nás přečtený a samozřejmě ta nevýhoda, která začala nabírat strašně větší a větší rozměr a teď odskakuju od Polska, protože jednání s těmi nadnárodními hráči je buď to v Düsseldorfu, nebo v Kolíně, nebo v Mnichově, nebo v Londýně, nebo v Paříži, má jednu nectnost. A prosím, buďte hrdými, a teď v uvozovkách nejen Evropany, ale buďte i hrdí na to, že jste Češi, ale projevte to svojí kulturou, svým vystupováním a udělejte všechno pro to, aby se co nejrychleji odmazal obraz, přes který jsme někdy vnímáni, a to je to, že smlouva neplatí, že se dají založit společnosti a ve Švýcarsku se vysoudějí, že se to tady rozkrade, že tady byl nějaký Berdychův gang a podobně. A teď, když to všechno vnímá ta Evropa a vy jste ten Čech, tak se na nás začnou dívat přes prsty a vy vlastně musíte dřít a makat a v tom prvním kole dokázat kvalitou, funkčností a sám jako rodinná firma, jako její nositel, že prostě vnímám jinak ten svět. Tedy najednou tady mám obrovský bolák před sebou, který jsem si sám nevyrobil, nemůžu ho ovlivnit a musím se s ním prát. A proto se vždycky na svět dívejte tak, a to je jedno, jestli je to doma v privátě, jestli je to v nějaké větší společnosti, nebo ve městě, nebo ve firmě, nebo ve státě. Dejte si na první místo jméno, hodnotu jména. Ano, protože to, když nestratíte, tak všechno spravíte. Ano. Jakmile ztratíte jméno a prostě popletli jste si podnikání ze špekulací, tak je to prostě šílený počin. Já chci říct, že v nějaké fázi se dostavil moment, který říká, jak dlouho můžeš na výrobku vydělávat peníze. 3-4 roky a pak musíš inovat, musíš přijít s něčím jiným, jinak už tam nebudeš mít marži, protože každý rok běží takzvané roční jednání. Co je roční jednání? Udělali jsme takovýhle objem spolu, takovouhle fakturaci, ano. Tedy kolik, jaký bonus od tebe obdržím a podobně. A když je to teď furt stejný, a teď jednou, po druhý, a kdyby to takhle šlo do nekonečna, tak na konci už nebudu rozvážet palety, ale ještě tam bude všady přilepená 100 koruna na tom, protože je to bonus. Takže najednou se tady začalo něco rodit, kde jsem si uvědomil, že tudy cesta nevede, že musím dodělat ty 2 zbývající nožičky k té logistice, ale především, že se musí inovovat, musí se přicházet s novejma věcma, aby jsme mohli vůbec obhájit cenu, říct si o peníze, protože firma přeci roste do té doby, dokud do ní investujete, tedy žije, dokud roste, ano. Ale to je nějaká fáze, která prostě měla nějakou rychlost, pak to nabralo nějakou veličinu a teď to musíte začít nějakým způsobem zkvalitňovat a musíte přicházet s novejma věcma. A teď si představte, že děláte mražený, děláte chlazený, to je furt stejný, za 10 let, furt se všema jednáte stejně, každý furt po vás něco chce, protože prostě ta hmota narůstá, tak jak oni narůstají se svými koncovkami nebo se svojí výrobou. A my, když nezměníme a nepřijdeme s něčím novým, tak na konci to děláme tak akorát, že pokryjeme odpisy a když budeme 2% zisku před zdaněním,
tak už prostě jsme frajeři. Takže jsme udělali takový rozhodující krok a to byla taková moje touha začít něco tvořit, něco dělat. Koupili jsme Holandy, to jsou ty dobrý jogurty, které vám chutnají. A jsou to tedy, je to výroba, protože jsem se narodil na Hroudě a jsem z vesnice, takže jsem k tomu měl blízko. Miluji prostě všechno, co je živý a co je pole a příroda. Tak jsme se rozhodli a šli jsme do toho, že jsme nakoupili potravinářskou výrobu. Já jsem ji dlouhá léta doprovázel, byl jsem u jejího vzniku, taky na Zelené louce, vyplatili jsme akcionáře a dali jsme se do toho, čemu se říká zodpovědnost, chuť na jazyku a kvalita. A začali jsme tedy vyrábět, rozšiřovat a dneska toho děláme více jak 100 tun denně. Pak byl druhý krok, a to už je teda ta čtvrtá nožička k té židličce, aby to bylo stabilní. Řekli jsme, protože tady proběhlo něco, kde, když řeknete selský rod nebo zemědělství, tak to nikdo dneska už nezná. Zemědělství jsme v podstatě zničili. 20 let jsme dělali všechno pro to, aby zemědělství se nerozvíjelo, ale začalo se dovážet. Skoro 50% potravin dneska dovážíme. Když se podíváte na vesnice, a především já jsem tedy z toho severozápadu, přestože žiju nebo jsem v Praze, ale tam jsem se narodil, tam jsem doma, tak chci říct, že ty vesnice najednou nám nekvetou, neexistuje to tam, proběhla tam taková ta vlna, ano, jedni založili, druhý založili, zase zkrachovali, prodali, skoro se to zničilo. A my jsme tedy něco koupili, kde máme dneska nějakých 450 kraviček, děláme biomlíko, máme skoro 2000 hektarů a ty rozvíjeme, nakupujeme, chceme zdvojnásobit stádo, máme první biostanice, kde vyrábíme a zpracováváme teda biomasu k tomu, aby jsme si mohli prostě vyrábět proud, tak já říkám, něco se nám točí, tady bioplyn, tady je MAN motor, do toho něco jde, tady jsou 2 jímky, pak jsou tam nějaký broučci mezi tím, který něco nastartuje, vy se ráno zbudíte a máte 100 korun pod polštářem, aniž proto musíte něco dělat, kromě toho, že tedy musíte vyvolat nějakou počáteční investici a pak mít disciplínu a dělat to, čemu rozumíte. Tedy najednou tady byly 4 nohy, ta firma začala mít nějakou stabilitu a začalo přicházet období, které bych nazval, ale jak teď, co to znamená? A teď jsem si musel uvědomit, můžeme dál takhle expandovat, stačíme tedy kapitálově, lidmi, stále jít dál, protože že, měli bychom být v Kazachstánu, měli bychom být na Ukrajině, měli bychom být v Rusku, měli bychom být v Bulharsku, vyhráli jsme spoustu výběrových řízení v Polsku, můžeme synergii nastartovat s některými společnostmi v Rumunsku. A teď začíná ta první věta. Co ti je platný, že máš špičkovou letadlovou loď, když nemáš někde na souši 2 akademie, kde plodíš stále ty absolventy, kteří to umějí obsluhovat. Tedy dostali jsme se někam do situace, která říká stop, musíme to začít konzolidovat, musíme začít tedy něco dělat, kde platí věta. A já ji vedu na tom příkladu. Podívejte se to, ta velká Amerika, ta velká Čína, Indie, to veliký Rusko. A podívejte se na to malý Německo, a jestli sledujete trošičku ekonomické dění, tak minulý týden byla paní Merkelová konfrontovaná především z francouzské strany tím, že by něco měli udělat, když mají tak silně přebytkový účet zahraničního obchodu, takže by měli doma buď to přidat lidem na platech, anebo tedy ať to proinvestují v infrastruktuře. Jo, a to, že na tom visí Itálie, Španělsko, Portugalsko, Řecko, to už nikoho nezajímá. Tady najednou se něco dostavilo, kde, když se někdo chová jako hospodář, to znamená, mám zodpovědnost, přemýšlím, investuju, dotahuju věci do konce, tak najednou můžu být nejlepší a není pravda, že na té cílové rovině vítězí ten, kdo je větší. Vítězí ten, kdo je inteligentnější, kdo je chytřejší, kdo má větší kvalitu. A víte, mě to taky někdy, jako si kladu otázku, když si vezmete historii, co se odehrálo mezi Ruskem a Německem, ale v tom Rusku prodáte jenom to, kde je napsáno Made in Germany, protože prostě zatím hledají tu brutální kvalitu, tu spolehlivost, tu obrovskou technickou přidanou hodnotu, ano.
teď zase si z nich děláme srandu a smějeme se jim, že tady přešli na bioproud a prostě, že přešli vůbec na elektriku alternativní. Ale oni prostě mají to technologické zázemí za sebou, do kterého investovali, tedy školy, vzdělávání. No a v té firmě, a samozřejmě firmy rodinný, protože 80% toho zázraku a toho výkonu netvoří velký koncerny, ale tvoří, a za to vám děkuju, že tedy jste si vzpomněli a pozvali mě, já si to nesmírně vážím, protože já jsem zastánce poznání, které se jmenuje rodinné firmy, střední a malé firmy. To je ten pohyblivý motor, to je ta síla té ekonomiky, která bude tu společnost jednou držet. No a když jsem si tohleto, teďko odpuste mi tuhle procházku politické ekonomiky, tak jsem si řekl, ne, Františku, ty musíš jinak. A před námi tedy je období, který se jmenuje ty nejmodernější, nejlepší technologie, ty nejkvalitnější lidi, nejlépe vzdělaní lidi. Tedy když jsem začal, tak jsem měl 2 vysokoškoláky. Dneska je náš 130, ano. Dneska sponzorujeme vysoké školy, sponzorujeme vysokou školu ekonomickou. Já tam přednáším, děláme takzvané talentované dny, kde se nám přihlásí třeba 300 studentů a 500 z nich vybere. Ve firmě máme Hopi Academy a je tam takovýto jádro, kterému my říkáme junior tým, který vlastně je to taková prostě líheň těch talentů, kterým dáváme prostor, protože víte, kdy se rozvineš, když ti dovolím dělat chyby. Jakmile tě zařadím do nějakého systému, tak chviličku si ctižádovi jdeš za něčím a pak to někde pomalinku začne končit. A vás to baví, dokud máte prostor, můžete něco tvořit. A my hledáme teď tu optimální křižovatku mezi tím, aby se tento obrovský energetický prvek mládí do té firmy, a je jich tam hodně a stále se snažíme to tam doplňovat, tedy na jedné straně sami vychovávat ze sporatu a tam z boku musíte něco přikoupit, abyste tu krev nějak namíchal, aby to nebylo jenom takovýto v uvozovkách, ta příbuzenská plemitba, ale aby tam probíhalo něco, co tam donese ještě jiný prvek a nejenom tak, jak my někde vidíme ty věci, ale najednou prostě se to jmenuje kvalita, kvalita, kvalita ve všem. V procesu, v lidech, v technologiích a v přístupu k takzvané firemní kultuře, tedy k té hodnotě, kde ta rodinná firma se odlišuje od té akciové společnosti nebo nadnárodního koncernu. Ten, když přijde a začne někde podnikat a nejde mu to, tak počká 3/4 roku a když prostě se součet nedostaví, tak to veme, uřízne, jak já říkám, a hodí psovi, tedy v uvozovkách, přestává tam podnikat, protože tam nemá rentabilitu. Když to rodinná firma, ta tam jde s vědomím, že to musí dokázat, že to musí projít, tedy investuje do toho obrovský kapitál, investuje do lidí a dokáže, tedy nedělám jenom systémovou expanzi, že říkám, chceš-li se mnou dělat, tak to u mě funguje takhle, tomu se musíš přizpůsobit, ale my říkáme, ne, my vám ten projekt budeme rozvíjet, budeme s vámi dál spolupracovat a dáme dohromady něco, co je to nejmodernější, na co si teď umíme v současné době šáhnout. Ale já jsem byl proti tomu a nechci už dál vyprávět, protože si myslím, že nejkrásnější je to, když můžeme diskutovat, jestli tedy se chcete spíš ptát, tak, nebo jste ještě ochotný komunikovat nějakou diskuzí, tak jsem připraven vám samozřejmě odpovědět a úplně otevřeně, tak jak se zeptáte, reagovat. Může to tak být, já nevím, nebo jestli já můžu samozřejmě pokračovat. Toho vyprávění je strašně moc o tom, co to znamená založit a jak. Prosím? Dobře. Tedy, protože někdo chce diskutovat otázka a odpověď. Tedy já jsem popsal teď to, že začíná tedy proces, který my nazýváme zkvalitnění. Samozřejmě vy musíte dělat 2 věci najednou. Vy musíte na jedné straně stále expandovat a na druhé straně zkvalitňovat ten proces. Ano? A teď, jak se mezi tím naučit pohybovat? Dostanete takovou ránu, třeba zrovna pro nás to není ta přidaná hodnota, to je úprava kurzu, která teď proběhla,
protože spoustu věcí musíme nakupovat a jak už jsem řekl, spousta potravin je z dovozu a přeci jenom ta změna kurzu má nějaký vliv, tedy my jsme ještě jednou toho našeho zákazníka trochu zešokovali a ty věci nakonec se ukazují v té krátké době, že nikdo nešel vybrat peníze a neutrácí. Tedy my jsme na to museli být připraveni, museli jsme reagovat. Tedy vytáhnu jednu věc, která proběhla v roce 2007-2008. Jmenovalo se to krize. Jak na ní reagovat? Já vám můžu říct, že pro nás krize byl vlastně prvek, který nazývám příležitost a šance. Jestliže něco děláte kvalitně, jestliže něco děláte dobře, jestliže ten druhý k tomu má součet, ano, pak se dostaví to, že víte, když se všem daří dobře, tak každý vám odpoví stylem, já nic nepotřebuju, já všechno znám, umím mě to. A když je krize, tak se hledá jakýkoliv produkt, přes který se můžu k něčemu dopočítat, aby to bylo funkční. A to bylo jedno z našich období, kde jsme se obrovským způsobem posunuli dopředu a začali jsme něco dělat, co jsem v té první, když jsme komunikovali, takové té větičce, která se nejmenovala Firma žije, dokud roste, ale bylo to logistika z A do B, že už to není pravda. Já se chci dostat k něčemu, kde říkám, že budoucnost znamená zbližovat retail s výrobou. Tedy najednou logistik se dostává do situace, že začíná přebírat nové a nové úkoly, které už se vzdalují trošku logistice a přibližují se k té výrobě. Subcontracting, to asi všichni znáte, prostě představte si, že je někde výrobce, ten něco vyrábí a pak je různý typ retailových prodejen, kde se prodává. Někdo prodává po kousku, někdo prodává balení, kde máte 4 šampony a když jsou Velikonoce, tak tam budete mít ještě pomlásku, a když jsou Vánoce, tak tam chcete mít čertička. A najednou tady máte něco, co ten výrobce už není schopen v čase připravit, protože to už je jenom přání některé sítě, některého koncového hráče. Ale ten koncový hráč je nadnárodní hráč a on pracuje zároveň v 5 zemích v Evropě, takže najednou je tady logistik, který mu vychystává a připravuje v rámci subkontraktiku něco, co už není jenom hmota do Čech a najednou se tady začalo rodit úplně nový odvětví. Druhý prvek, který posouvá logistiku někam jinam, je přicházet s novými věcmi, tedy když si připustíme, že tady je výrobce a na konci je někde konec výrobního pasu, tam vypadá nějaký výrobek, ano, ten buď skladuje výrobce sám, pak se naloží na auto, někam se to odveze, tam je nějaký centrální sklad, tam se to znova přebalí, znova naloží, znova rozveze, někam se... Tedy najednou je tady něco, kde než doma sníte rohlík nebo jogurta, tak ten jogurt má najeto 150 km a rohlík má najeto 70 km a najednou se tady začíná něco rodit, co jde proti nám. Silnice ucpaný, není možné to zvládnout v čase, ekologicky se tady dávíme, tedy jak z toho všeho vybruslit ven. A my jsme přišli s 3 novými modely logistiky, kde chceme právě využít toho, že jsme schopní z jednoho místa pro obrovské množství hráčů něco připravit. Než se k tomu dostanu, tak bych chtěl jenom přiblížit to, abyste si uměli představit, co ta naše hopácká synergie a ten model znamenal. Teď si představte, že máte 1500 filiálek. V té filiálce máte zalistováno 2000 artiklů. Těch 2000 artiklů vám vyrábí 120 výrobců. A vy každý den, tedy 1000 filiálek, každý den někde objednává, každý den jedou kamiony na 1000 prodejen, vezou tam 3 palety, 2 palety, tedy máme to všechno ucpaný, je v tom bordel obrovské množství dokladů. Tedy naradilo se najednou něco, kde my říkáme, ne, my umíme disponovat. U nás se sejdou objednávky, my naščítáme hmotu vůči dodavateli a najednou se na jedno místo jenom už přiváží od těch dodavatelů a z jednoho místa už nevýjíždí máslo a pak na druhé straně nějaké drogerie, domácí potřeby namíchané a pití
ale najednou jede kamion, který tam má od čerstvého až po toaletní papír všechno naložený na jednom autě a jede tam každý druhý den. Tedy to byl nějaký prvek historicky zpátky, s kterým jsme něco někam posunuli. No a pak to znáte, pak začali všichni tím, že prodejna funguje tehdy, když to tam voní pečivem a když je tam řezník a začali se dělat rozpeky a začali uzeniny, určitě jste znali Nováka, Cimbo. A my jsme si řekli, no dobře, ten retail chce být svobodný, chce mít ten prostor nakupovat v celé Evropě a nebýt na nikom vázán, který mu to zpracuje. Tedy uvedu příklad, masná platforma. Já buď to si prostě nasmlouvám masokombinát, který pro mě vakově balí a připravuje. Já jsem si někde nakoupil, no co by dělal masokombinát? No on nechce, abych já si nakupoval. On chce, abych především kupoval jeho výrobky. Tedy přišli jsme s řešením, kde nabízíme to, že my zpracujeme syrové maso v půlkách, naporcujeme a odvezeme na krám a ten retailový hráč je svobodný a může si podle ceny a kvality nakupovat, kde chce a my to umíme zpracovat a pro celou tu síť a nejen pro jednu na tu koncovku toto maso upravený dostat. Pak jsme řekli, že tedy to samé se musí udělat v ovoce a zelenině. Tady začali jsme připravovat platformu ovoce a zelenina. Stejný princip. Zase všechno, co se tam dá v té přidané hodnotě natlačit. Řekli jsme, no ale pak je tady další věc a to jsou mořské ryby, tedy rybí platforma. Když si uvědomíte, že já někdy v roce 92-93 jsem byl první, který dovážel mořské ryby a tahali jsme sem prostě od štiky až po krevety, všechno a prosím, 80 kilo byla zásilka na celý týden. Ano. A dneska to zbaštíme v Čechách každý den kamion. Ano. Jenom aby jsme si uměli představit, co tady proběhlo za změna, jednak v návyku stravování, tam je víc faktorů a zdraví a tak dále. Ale každopádně prostě najednou mořská ryba je rozměr v potravinách a veličina, která už neznamená jenom krabici tříšť a na tom nějakou rybičku přivést to sem. Musíte si uvědomit, že se v noci vrací loď, která má nachytáno, ráno se to na burze v tržnici někde v přístavu vykládá, my to nakládáme a v poledne to musí být tady a když se to do druhého dne do oběda neprodá, tak je to neprodejný. Ano. Tedy najednou se tady něco narodilo, kde říkáme, že tam je spousta řešení mezi tím a jmenuje se teda upravit, zpracovat a něco s ní udělat s tou rybou, tak, aby se zase naporcovala a nějak připravila pro koncového hráče. Tedy je tady něco, kde říkám, že se zbližuje nebo přibližuje logistik k výrobě a přebírá některé funkce, které si do té doby výroba dělala sama. To je jednou ne obecný trend, to je něco, kde my přicházíme s nějakými novými prvky a vy víte, že platí jedna věta. Zákazník nikdy neví, co chce. Nikdy neví, co chce. Vy musíte být přesvědčený, že umíte svojí argumentací a komunikací s ním vysvětlit, co potřebuje a vysvětlit mu, jaký je k tomu dopočet. Tedy on to řekl někdo jiný, vy to víte, že Jobs, který říká, ne, zákazník ten nikdy, ty musíš přijít a podobně a přesvědčit to. Ne, my se chováme stejným způsobem, pouze já k tomu dodávám větu. Chcete-li v životě prodat, chcete-li uspět, musíte mít kontakt. Kontakt znamená umět to, co umím, vyrábím, někomu nabídnout a chcete-li to nabídnout, musíte mít schopnost vyvolat touhu potom, aby s vámi byl ochoten vůbec komunikovat. Tedy je to nový přístup k tomu, čemu my říkáme marketing, je to nový přístup k tomu, jak pracovat s některými produkty, takže třeba u té Holandie jsme se rozhodli, protože jestli jsem na něco hrdý v České republice, co se týče sportu, tak je to lehká atletika, protože to, co ty děvčata dokázali, to je neskutečný, takže se snažíme tady najít nějaké story, nějaké řešení přes kvalitu, přes píly, dát některé věci do souvislostí. Tedy začínáme nově v logistice, nejen ve výrobě, pracovat s něčím, čemu říkáme marketing a jak. Já vždycky uvádím takový příklad, kde říkám, víte,
Porsche je auto, které je malé, dvousedadlové, žádný zazadlový prostor, vysoká spotřeba, šílená cena. Když jedeš rychle, tak to drncá. Ale ono každý chce mít v garáži. Tedy je třeba se nebát věty, která říká, zadarmo umí každý. A jestli neumíš obhájit svoji kvalitu, neumíš popsat svůj produkt tak, abys ho mohl prodat, tak je někde chyba. Buď to tam skutečně není kvalita, nebo jsi ho nikdy nedělal, neprošel si ten proces, anebo nejsi odborně zdatný, nejsi vzdělaný a děláš něco, čemu nerozumíš. Tedy je to zase úplně nový přístup k tomu, jak umět některé věci dostat do té fáze image, proto tam máme třeba určitě jste na našem logu viděli to non-worry, hip-hopy a podobně. Jsou to věci, které vlastně mají podpořit právě tu myšlenku, najdeme řešení, uděláme bez stresu, v pohodě, může se spolehnout a podobně. Tedy začíná v té kvalitě, o které jsem hovořil na tom konci, v tom přibližování, tedy logistiky k výrobě, začíná tedy i úplně jiná práce s produktem. No a samozřejmě i ten vlastní produkt, jako je chlazený nebo mražený nebo import nebo suchý, musíte inovovat. Jakmile prostě nebude teď probíhat inovace, tak když děláte furt to samý, tak jak chceš po 6, já už jsem se o tom zmínil, 7 letech za to chtít nějaký peníze nebo se odlišovat. A teď platí zásada ekonomická. Firma nevydělává peníze tím, že šetří. To je přeci něco, co je řádný hospodář. To já musím. Ale firma vydělává tím, že má obrat, má marži, má produkty a tím kolečkem teprve vydělává. Tedy vydělává ziskem, novýma produktama. Ještě nikdo nezbohatnul na tom, že zastavil rozvoj, vývoj nových věcí a začal šetřit. Ano. To je obráceně. Šetřit k tomu potřebuješ. To je to hospodaření, kde tedy slyšíte třeba teďko některé výrazy pana Babiše, ano, centrálně nakupovat a podobně, tedy využít výtěžnosti vůči dodavateli, využít té síly a podobně. Ale tím ještě samozřejmě nevytvářím zisk, tím začíná být pouze konkurenceschopný, protože vynakládá méně nákladů na nějakou jednotku. Já bych chtěl ale zůstat u toho, co tedy znamená budoucnost pro nás. Ta budoucnost je jednou jít naproti té výrobě s tou logistikou. Po druhé jsem tady vzpomenul úplně nové platformy, maso, ovoce, zelenina, ryba. Třetí věc uvedu na příkladu mraženého. Děláte mražený a my to mražený vidíme jako určitý prvek, přes který chceme, a nebojím se to říct nahlas, některé věci monopolizovat. Já myslím, tady sedí kolegové na Slovensku, je to skoro 85%, kde to mražený běhá přes nás a máme tam dneska tu největší základnu. Myslím, že jsme tam tedy skoro monopolní hráč, když použiju takový slušný výraz. Podobně můžeme hovořit v Čechách, snažíme se o to v Maďarsku a stojíme před investicemi v Polsku. Ale co to je mražení? Je to jenom to, že přivezu, zamrazím, uskladním, vychystám, rozvezu, nebo co můžu ještě nabídnout? No a tam se spoustu prvků, který říkají, no tak když někdo vyrábí produkt, který potřebuje hluce zamrazit, tak proč on by měl stavět někde mrazírny u své výroby, když on tu výrobu může naložit, převést, my to sešokujeme, zamrazíme a rovnou už je to na té gramofonové desce, na té platformě, která to rozháže, tedy už to má na tom místě, kam se kumulují objednávky a jde to dál. Tedy a přicházejí najednou nový výrazy, jako je zamrazovací tunel. A teď bych mohl na té technologické lince mražený jmenovat samozřejmě spoustu dalších věcí, které na jedné straně výrobce do toho investuje, potřebuje to, ale nemá tam žádnou synergii, nemá tam žádnou přidanou hodnotu, která říká, že to je efektní, protože on to dělá furt jenom pro sebe. Ano. A my to můžeme nabídnout více hráčům. Tedy je tady nějaký posun v tom mraženém. Samozřejmě je tady i něco úplně nového, a to je služba v exportu a importu. Podívejte se, přeci my chceme taky prodávat v Polsku, v Maďarsku. No a teď si představte, že jste výrobce
Někdo vám řekne, jo, tady do těchto 120 filiálek můžeš v Maďarsku nebo v Polsku dodávat. Tak, teď stojíte před tím, jak to tam dostat? No, když to tam dostanu, tak co s tím? Přeci já nemůžu jezdit s nákladňákem, vyndat z toho 2 palety a pak jezdit jiný. To znamená, potřebujete tam zase někde centrální sklad. Potřebujete tam někoho, kdo vám to rozdistribuje. Ano? Teď máte čerstvý výrobek, ten tam potřebujete dostat co nejrychlejší, aby nejvíc té garanční doby měl zákazník. A někde máte od 8 uchlazeného a čerstvého, že to začíná někde od 4 do nějakých 3 neděl, tedy jak si s tím poradit, co s tím udělat. Tedy teď platí zase ta věta, kterou jsem vzpomenul s tím bankéřem. Já musím umět doprovodit servisem svého zákazníka, to znamená českého výrobce, a umět mu nabídnout servis a službu, aby ty svý výrobky uměl umístit i v Polsku, v Rumunsku, v Maďarsku, v Rakousku, tedy aby je uměl dostat, a my třeba z Holandii jsme v Německu a jsem strašně na to hrdý, že si o to zákazníci řekli sami, lépe řečeno sítě a konkurence německá nás tam teď nevytlačila. Tedy musíte umět nabídnout tento servis, který říká doprovodit českého výrobce na zahraniční trhy a tam mu nabídnout servis, aby on mohl někam jednorázově s velkým autem přijet, vyložit, zaskladnit a na základě distribuce roztlačit. Obráceně je spoustu zase nadnárodních výrobců, nebo výrobců, který už nebudeme říkat nadnárodních, ale zase výrobců v Polsku, v Maďarsku, v Rakousku, v Německu, kteří chtějí do toho řetězce Rewe, který tady má Penny a Billu, nebo do Teska dodávat. No ale jak tam mají dodávat? Přeci oni nemůžou jezdit někde z Milheimu s výrobou, kde potřebuje každý 3. den 12 palet dostat do České republiky a ty se teď musí na krabice rozprášit do Teska někde. No tak potřebuje zase hráče, přes kterého je schopen takovýhle servis poskytnout. A najednou se musí dostavit nějaká synergie, která říká, no jo, tak teď máš 2 možnosti. Buď budeš používat ty autobusové linky, takový to ČSAD těch nadnárodních velkých, jako je DHL, Nágla podobně, kde je prostě plný auto odsaď, tolik hodin, pak jde další, když seš, tak se vám přihoď, mám tam 2 paletové místa, budeš to tam mít. A nebo je tady někdo jiný, kdo vlastně když to řeknu, zkouší provázat potřebu mezi výrobou a retailem úplně jinak. Ano, než oni, kde říkají, to nás nezajímá, já tady mám nastavený systém, ano, já garantuju, a ty musíš připravený, máš tam místo, dostane se ti to tam. Ano. Tedy to je další takový prostor, do kterého se chceme postupně dostat pozicí, že říkáme zákazníku, já ti něco nabízím, k čemu je součet. Protože když tomu není součet, tak to nedělej. Proč to děláš, když tomu není součet? Ano, protože říkáš, že něco je lepší. Ne. Musí přeci na konci, všechno, co děláme, musí mít přeci nějaký smysl. Tedy musí to mít součet. A to je něco, co si myslím, že umíme v rámci logistiky dneska nabízet a máme tam obrovské pole té přidané hodnoty, která říká, to je ta budoucnost. Samozřejmě mohli bychom se teď dlouho bavit o tom, a já jsem se toho strašně bál, jmenuje se to e-business, elektronický obchod. Jak do toho teď vlízt, protože je krásný, že si někde prostě můžeš nakoupit a hraješ si s tím, vybereš si, popíš u toho skleničku vína, děláš si nákup a říkáš, a zítra ho chci mít. Jenže zítra tam žádná babička nestojí s košíčkem a nenese ti ráno mlíko. To znamená na tom konci, kde teda jsem někde elektronicky nakoupil, zase musí být někde nějaký shromaždiště a musí tam být nějaká logistická distribuce. Někdo to na ten konec musí dostat. To už je jedno, jestli na motorce v ruksaku přivezu 2 knížky, ano, nebo jestli přijedu s paletou. Ale musí to být logisticky na konci zase ošetřený. Tedy je tady úplně nový pole, jak pojednat elektronický obchod. A my jsme byli konfrontováni 2 věci. Víte, že dneska jsou některé komodity, které se nechají dělat. Začíná to především elektronikou a knihami, ale pak je tady něco, kde všichni máme jednu potřebu. Musíme pít a musíme papat. A potraviny, že jo? Jak jeden trend říká, přestáváme doma vařit, snažíme se chovat tak, že ta doba
je tak rychlá, že ji chci využít pro sebe a hledám ten čas a proto prostě jdu do té formy, pokud možno hotový polotovar, nějak jednoduše si to připravit. A pak je další forma, že už nemám vůbec na nic čas a já bych si to chtěl objednat. A objednat si to tak, že v pátek se vrátím, přijedou kamarádi, přijede rodina a uděláme si krásný piknik někde. A potřebuji teď, aby se mi to tam teda přivezlo a někde si to objednám a jsou to potraviny. Tak my jsme si říkali, dobře, jestli v každém městě je naše auto, dneska je naše auto v každém městě. V každém městě máme minimálně 5 partnerů, ať už jsou to retailoví nebo výrobní, který buď tam nakládáme, nebo tam vykládáme, nebo tam něco děláme. Tedy proč by tam teď v určité velikosti nemohl být nějaký skládek, kde ten zákazník si umí objednat tak, že druhý den ten nákup v hodnotě 300 korun, 400 korun prostě je schopen dostat, tedy poskytnout takovýhle servis. A věřte mi, že na tom konci to nenaráží na to, že byste neuměli udělat ten systém, aby zákazník měl denně nějakou informační listinu, kde si vybírá. A ono to musí fungovat, takže to musí být čerstvý, abych to k němu musíte v tom čase umět dostat. Ano. A to je zase o logistice a to není pořešené. Ano. Tedy to je něco, co je před námi. Je to další z takových výzev, před kterými stojíme. A samozřejmě já se dívám vždycky na ještě Evropu tak, že říkám, jak to říkal jednou Palecký, kdyby nebyla monarchie, tak si ji musíme vymyslet. Tedy je tady stará hranice monarchie. A proč ji teď vzpomínám? No vzpomínám ji, protože ona měla jednu přidanou hodnotu a ta se jmenovala, jsou to zhruba přibližně stejně myslící lidi, a teď byste mohli začít křičet, že? Ale je tady prostě něco, kde je nějaká kulturní tradice, jazykový chutě, něco, co je tak plus minus podobné a dá se v tom dělat. Teprve zatím pak je něco už úplně jiného a moc to nefunguje. No. Ale mezi tato hranice to bylo něco, co jsme si řekli, to jsou prostory, které bychom chtěli logisticky zvládnout, nabídnout tam tedy takzvaný full service. A teď se k tomu dostáváme, co to je vlastně ta nová myšlenka full service, protože já nemůžu být jenom specialista, který je postavený na chlazeným, namraženým, na suchým. To je sice hezký, mám tam synergie, umím tam být v něčem silný, ale ta doba se pohybuje tak dopředu, že nikdo nechce mít už dneska partnera jenom na 3 věci. Dneska někdo chce, pojď a já to potřebuji na klíč a všechno. Ano. A já to musím umět nabídnout lacinějš, než to nabízí někdo z té západní strany. Tedy full service je něco nového, před čím stojíme, a to je to, že já disponuju, přebírám zodpovědnost za to, že on se nepere s výškou zásob a skladu, ale jsem to já, který na sebe přebírá tuto zodpovědnost. Ano. Já jsem ten, který mu umožňuje, že nemá na každý filiálce účetní, která každý den zpracovává mraky dokladů od svých dodavatelů, že nemá dalších 10 účetních zase na centrále, který mu zpracovávají každý den doklady, které přišly z filiálek. Ano. A najednou je tady společnost, která říká, já ti dám 1 doklad za měsíc, tam máš logistické náklady, nákupní náklady, marži. Tedy najednou je tady úplně nový produkt. Ano. A to ještě furt není full service, že? Protože to je málo. Do toho full servisu musíte být schopný především sehrát nárazník pro svého partnera. A nárazník znamená být připraven, on jednou prodává a mně by nestačilo 1000 aut a po druhý prodává a vám stačí 200 aut. Tedy teď umět se mezi tím pohybovat. Ano. To je zase jedna obrovská přidaná hodnota. Tedy já jsem jenom chtěl říct, že ten prostor k tomu, aby se rozvíjela logistika, a nebylo to jenom to, že převážím hmotu z bodu A do bodu B a říkám, že mám nejnižší náklady na kilometr, že mám nejnižší náklady na paletu, to už dávno neplatí. Ano. Protože dneska v logistice musíte být schopní dodavateli nabídnout to, že on by chtěl, aby na konci výrobního pasu vypadlo zboží a on už s ním neměl žádnou starost. A vy to zboží musíte zpracovat a dostat a vychystat někde na místě tak, aby to bylo to optimální místo, odkud k těm koncovým zákazníkům je plus minus logisticky. Je to tedy to, jak se říká, za 1. poloha, za 10. poloha, za 20. poloha a jestli je to špatně, tak prostě děláš něco špatně, protože
to nejstrašnější je, když si neuvědomíte, že funkcionalita začíná výběrem správného místa. Tedy tam někde začíná ten servis té plné logistiky, no a samozřejmě zase v obráceně to končí tím, že je ten zpětný tok, který nejsou jenom přepravky a palety. Ale je to především zase informační technologie, která dává zpětnou vazbu. Kolik, kde, čeho se prodalo, která filiálka objednala, která neobjednala, která objednala špatně. Najednou vytváříte nějaký reporty, ano, který jste schopni nabídnout zákazníkovi jako podklad k něčemu. Ano. Je tady tedy obrovský pole, který je před námi a logistika určitě má svůj rozvoj, má své místo a mohli bychom se bavit o tom, jak vidíte budoucnost, když bude se to stěhovat na dráhu, nebude se to stěhovat na dráhu, budeme jezdit po silnici, nebudeme jezdit po silnici, jak sklady, máme příklady. To je úplně nová kapitola, kterou bych jenom nazval jedním místem. Já jsem tady vzpomenul, že každý produkt, který se k vám dostane, a ještě ta absurdita, já bych řekl skoro perverzita, je to, že vy bydlíte tady je výrobce, on k vám má zhruba 100 metrů a vy si chcete koupit jeho výrobek a on se k vám dostane tak, že má na je to 80 kilometrů, než ho dostanete, protože tedy někde zase ten centrální systém toho full servisu, tedy tam vede cesta, jak to odstranit. Ta cesta vede to, že tedy bude více menších distribučních skladů, které budou obsluhovat určitý region do vzdálenosti 150 km, řeknu příklad, tedy nebude se jezdit na 300, na 400 km, je jeden model. Dráha je dlouho nefunkční model, z kterého nemůžeme skočit do té operativy, logistiky. Jednak je to pomalý, jednozkostnatělý, my jsme zanedbali naše dráhy úplně, že jo, tak jako nemáme zemědělství, nemáme žádný masokombinát pořádný, tak nám máme dráhy rozbitý a jsme do toho neinvestovali. Ale i kdyby bylo nainvestováno, tak tudy cesta nevede a nějakou balíkovou poštou a nějaký tunely, trubky, to zase tam ještě nejsme. Tedy dlouho budeme nuceni se soustředit na ekologii, a proto jste tam viděli toho motýla a říkat si, jak tedy dělat logistiku a tedy my spolu se účastníme na vývoji a optimalizaci, jak má být velký auto, tak, aby se vešlo do nějakých norem, co znamená spotřeba, co znamená zatěžování životního prostředí, dá se tedy odejít z nafty, můžeme jít na plyn, můžeme jít na něco jiného. To jsou věci, kde se pohybujeme, které máme před sebou a to bude ještě fáze, kudy asi si budeme říkat, a jak má vypadat takový auto, jak má vypadat takový kamion, který má do budoucna umět obsluhovat, bude to mít tuhle podobu, kterou dneska znáte. Takže to asi bude mít přednost před něčím jiným. Já ale vidím, že už to asi není zrovna ta nejpřidanější hodnota, kterou povídám, takže pokud řeknete, že to mám ustřihnout, tak to ustřihnu a nebo vám budu vyprávět dál. Ale samozřejmě základ je vzbudit ve vás zájem o něco, co se jmenuje nebojte se začít, nebojte se podnikat. Není pravda, že zeměkoule je jenom takhle veliká a když si zítra koupíš metr čtvereční půdy, tak samozřejmě už druhý se tady nevyrobí, nenaklonuje, on se to nerozmnožuje. Ano, to, dejme tomu, to je nějaká veličina, která se jmenuje ta přibývat nebude, ta bude nabývat na ceně. To můžeme říkat, že je dobře uložený kapitál. Ale podnikat znamená nebát se dát prostor myšlence. Mám-li myšlenku, je vždycky prostor a dá se začít za 10 let, jako za 5 let. Nic vám neujíždí, když si nebudete plést podnikání jako tou rychle se dostat k penězům bez práce. Je třeba si prostě uvědomit, že podnikání není špekulace, ale podnikání je něco, co je svoboda, kde se dá začít, kde tady je obrovský trh, máme ho největší 550 milionů a já vám chci říct, když máš myšlenku, máš odvahu, uneseš odvahu a rozhodneš se, protože co je základ v podnikání? Především porazit sám sebe. A já musím u sebe porazit to, že se bojím, co když se a tak dále, to znamená najít odvahu udělat rozhodnutí. A když udělám rozhodnutí, víte, tak je to jako představte si, že máte nějakou vaničku plnou vody a teď vy furt prezentujete, jak je to geniální, jak s tím naložíte, kde to všady poteče, ale ona je furt plná, nic neteče. Protože nikdo se nebohnul a nevytáhl ten špunt, aby to začalo téct. A teď to teče. A vy zjistíte, že to teče blbě. Ježišmarja, co jste? No tak když jste pilní a máte právě
v sobě ten charakter, že to dokážu, tak se s tím perete a začínáte to korigovat tak, aby to teklo tam, kde jste si to vy ve své vizi nastavili. A začínáte něco ovlivňovat. Začínáte něco řídit. Ale základ je věřit si. Já tedy musím znát. Musím něco mít nastudovaný. Musí to být moje hobby. Pak je ten druhý koníček, který dostaví se. Já přeci nejdu na hřiště proto, abych neprohrál. Jsem prohrál. Já nemůžu říkat, já tam prosím tě, oni jsou blbí, když tam půjdu, to je zbytečný, prosím tě, to nejde vyhrát. Ne, já musím být nakódovaný, já tam jdu přeci, abych vyhrál. Ano, to je přeci první, co musím mít v sobě. A když teda jsem o tomhle přesvědčený, to znamená, já si věřím, mám konstelaci, která mě říká, já mám odvahu udělat rozhodnutí, a teď ještě se dostaví taková ta mladistvá naivita, že jo, protože se nahoře dole a kolika, jak. To znamená, teď mám tedy tu odbornou kvalifikaci, teda trošku o tom něco vím. Byl jsem trpělivý a trošku jsem 2-3 roky někde šel do světa, abych viděl, co je velký koncern, jak to funguje, a pak si uvědomil, ne, tam nechci být, já půjdu radši k rodinný, soukromý firmě, protože to má úplně jinou hodnotu pro mě. Že? Ale a teď jsem si teda něco naučil u velkého, u toho menšího, a teď je myšlenka, kterou jsem buď okoukal, nebo no tak se nebojte se rozhodnout a začnete, ale musíte mít myšlenku. Nejde něco kopírovat. Když kopíruješ, tak já udělám 3 kroky a spadnu do nějaký hluboký strouhy, kde si rozbiju čumu, a když mě okopíruješ, no tak ty uděláš 3 kroky a spadneš tam taky. A přeci vy musíte mít vlastní myšlenku, s kterou chcete zvítězit. Jakmile někdo někoho kopíruje, tak to je jenom otázka času. No, něco trvá dlouho, něco méně dlouho, něco ještě u toho prásknu nějaký know-how, ale to přeci to není. Tedy běžte do toho, nebojte se toho a začněte. Základ změny a bohatství společnosti je skutečně střední a malý podnikatelský prvek. Jsou to rodinné společnosti, nebojte se do toho jít, když se v rodině nedomluvíte s bráchou, nejde to, nerozumíme si, prodat se to dá vždycky, když to má kvalitu a má to know-how. Ale začněte a nebojte se toho. To není jednoduchý, to musí každý prožít, najít odvahu a vzít 2 syny a začít s nimi ve firmě dělat, ale každému přeju, aby to dokázal. Ještě jednou děkuju, že jste vydrželi. Díky. Ještě keď tak někdo má otázky na pana Piškanina, tak kľudne sa pýtajte. Myslím, že byste dokázali aj v súčasnosti budovať tak obrovskú firmu, ale ako by som dal ešte ďalšiu otázku, že či vidíte aj v súčasnosti priestor pre začiatok podnikania, tak jak ste to videli v tom 92. ste videli ten retail s výrobou. Ano. Já jsem vlastně ten konec. Ještě jednou, já tedy zopakuju otázky. Byly 2. Po roce 90, že se dá začít teda s nějakou myšlenkou i teď, jestli to tak můžu, rozuměl jsem tomu dobře. Ano, samozřejmě nejde odbourat prvek, který už nejde ničím nahradit, a to je změna toho systému, který tady proběh. Najednou se něco rozbilo, začalo se něco nově budovat, nadnárodní kapitál jsem najížděl a teď jste se tam, když jste se správně zorientoval, mohl do něčeho skočit. To určitě je jeden z faktorů, když řeknu, že ne, tak vám lžu a neříkám pravdu. Ale ten sám o sobě ještě neříká, že bych něco vybudoval. Tedy vy musíte potom mít, a já se k tomu vrátím a tím jsem končil, vy musíte mít myšlenku. A když máš myšlenku, sám sobě věříš, seš natolik odborně zdatný, trošku si byl ve světě, něco si viděl, znáš nějaký jazyk, tak teď se dostaví prostě moment, který se jmenuje. A je tady to prostředí? Je tady ten trh pro tu moji myšlenku? No to je to, co teď musíš vyhodnotit, jestli to tak je nebo není. Ale když máš myšlenku, dá se začít kdykoliv a nemusíš, protože to by pak platila věta, nemá cenu něco dělat, když to už je všechno obsazené, na tom trhu žádný prostor není. To není pravda. A vy jste jedni z těch, kteří máte obrovskou šanci, protože tady zároveň dochází k nějaké generační obměně. A ta neběží jenom teď myslím v podnikání, v myšlení, tady se potkává víc faktorů najednou.
furt vlastně klepe na dveře někde krize, že jo? A to se budeme bavit ještě za 10 let, furt, že je krize, protože jsme všichni, nám nikdo nic nám nechybí, že jo? Na konci je pohodlnost, lenost, tedy nechce nikdo prostě se motivovat, startovat, jít za novejma věcma, ano. Protože od války už je tady x generací. Jedni dělali, druhý dělali, furt se kumuluje kapitál, šetří a dětskem se dává. To znamená, najednou tady tedy je generační obměna, která začíná tlačit na něco, že se musí něco změnit. Ano. A vy máte jako nová generace, mladá, myslící, vzdělaná, jazykově vybavená, trošku ekonomicky myslící se svým zdravým selským rozumem, protože pozor, to je složitý, to je nefunkční. Ano. Tedy ne opravdu. Takže máte obrovský prostor začít a přemýšlet trošku jinak, než se přemýšlelo doteď. Tedy nebojte se to a ta odpověď je ano, dá se začít. Když je myšlenka, dá se začít. A samozřejmě teď bych ti mohl vykládat to, co jsi tam slyšel. Musíš mít schopnost charakterovou vlastní, tedy lidi, jaký lidi kolem sebe, ano. To je jedna taková věc, to už je i kousek štěstí, že se obklopíš správnýma lidma. Ano. Pak najít, uvědomit si, co platí. Nemůžeš být sebevrah, který řekne, tak já mám myšlenku, je technologie, já to teď začnu vyrábět, no to je úžasný, ale já to musím umět prodat. Ano. A umět prodat je dneska složitější, než vyrobit. Ano. Proto říkám, že musím umět přesvědčit zákazníka, protože on neví, co chce, já mu musím říct, co potřebuje. Tady někde to kouzlo umění prodat. No a pak si musím říct, je tady vůbec taková síť, že teď jsem si půjčil peníze, zainvestoval jsem, postavil jsem fabriku, ta to dělá tolik tun. A najednou si uvědomím, no jo, ale spotřeba v České republice je 2 tuny týdně a já toho vyrobím 2 tuny za hodinu. Že? A najednou, co s tím, tedy já musím nastudovat prostředí, kde se pohybuji a tyhle věci, já z toho nechci dělat vědu, prostě je to odvaha, je to myšlenka, samozřejmě teď s tím musím někde najít nějaký správný kontakt, ale dá se vždycky začít. A ještě se dá začít i tak, že není pravda, že mi musí být 25. Dá se začít, jako já v 45, kdysi, že dá se začít v jakémkoliv věku, když si věříš a jsi o něčem přesvědčený. Prosím. To je krásný. Ano, rozumím. Já jsem řekl, že jsem vůbec nevěděl, co je logistika. Já jsem si pouze připustil, že jsem teď mi odpust ten výraz, který použiju. Takový ty zlatý pstruzy, teda ty velký nadnárodní koncerny sem teď najedou do té České republiky. Že jo. Jedni budou chtít budovat síť, druhý budou chtít kupovat fabriky a vyrábět a vlastnit. Že jo. A teď jsem si řekl, no jakou tady mezi tím máš šanci. Tak jsem si řekl servis, musím jim poskytovat nějaký servis. A začal jsem poskytovat servis, to znamená, začal jsem nakupovat, začal jsem skladovat, začal jsem rozvážet, tisknout doklady, začal jsem tam hledat synergie, začal jsem to studovat, jak to dělají v Německu, jak to dělají v Rakousku, jak bych to mohl dělat jinak, ale ceněji. A začala se vlastně z toho rodit logistika a dneska s odstupem času, děkuju Bohu, že jsem prostě si neřekl takový, budu vyrábět, Ano, dneska, když máš základnu, máš už kapitál, máš lidi, máš zkušenost, tak teď postupnými kroky se chci k té výrobě furt přiblížit. Někde jsme si ji koupili a s tou logistikou teď prostě někde mezi tím hrajeme, protože co je logistika? Vem si řetězec. Tady se vyrábí, mezi tím je obrovský proces a na konci je regál, kde to končí. Ano? A teď je krize. A ten velký hráč řekne, no dobře, kolik dáte na tu krizi, že jo? A teď to začíná tak, že první prvek, na kterým začnu dělat peníze, není to, že já začnu přemýšlet, co dělám blbě, co musím změnit ve svém sortimentu, co musím udělat s cenama, abych měl jiný obrat, abych měl marži, co musím předělat já jako výrobce, co musím udělat se svojí kvalitou, aby se něco změnilo. Ne, to přece nebudu řezat do svýho. Je tady proces služeb. O kolik budeš jezdit lacinější, o kolik budeš skladovat lacinější, o co mi dáš lacinější paletu. A začíná to úplně někde jinde. Ano. A tento proces stále ještě běží s vědomím, že přeci to musí mít někde konec. A abyste tomu mohli jít proti tomu, musíte přicházet s novýma věcma, musíte umět nabízet takzvaný, jak už jsem to dneska nazval, full service, teda kvalitní, ucelenou, plnou službu. No a zároveň si říct, že musím někde ještě mít jiný noj
který mě garantují stabilitu vůči té logistice. Takže to je nějaký náš rozvoj. To je jedno, teďko to takhle. Seš nejvíš, tak začni. Mali problém s likvidáciou nejakého väčšieho množstva tovaru, či sa na ňo zabudlo, alebo ten tovar vyexpiroval, že také situácie. Samozřejmě, to je skoro denní chleba. Ano. Jak vzniká takový problém a jak takové chyby vznikají? Já jsem řekl, že když si nabídnout full service, tak jestli něco na tom řetězci, kde je konec výrobního pasu a tady je retail, je to, kde máme obrovský know-how a je k tomu dopočet, je to, že přebírám tu nejchoulostivější a nejcitlivější věc, na který si každý většinou rozbije hubu, a to se jmenuje disponovat v čase zboží. Tedy objednávat zboží na základě vyhodnocení objednávek, na základě sledování křivek prodejnosti tak, abych to, co jsem objednal, taky v čase, než to propadne, uměl prodat. A tam někde začíná to, co ty většina z nich neumí, a teď se ještě dostává ten synergický efekt, který se jmenuje tak, když nakupeš, ale pro Billu, pro Tesco, pro Aholda, teď najednou, až končíte na Makru, že tak máte obrovskou sílu a umíte teda s tím dodavatelem nějakým způsobem disponovat. A zároveň teda nabízíte tomu svému partnerovi to, že on nefinancuje zásoby, protože tedy nenakupuje do regálu. Neděje se to, že tedy jeho disponenti špatně nakoupili, neprodali a každý den za miliony se kydá zboží ven, který odváží kafilérka a podobně. Tedy děláme to my. Přesto se stane, že v průběhu se stane buď to chyba v objednávce, nebo výrobce udělá chybu. Tedy najednou tady něco je, co se musí zlikvidovat. A na to je dneska nějaká teda naše norma, která je daná zákonem, a pak je to tedy, jestli je to potravina, jestli je to maso, jestli jsou to vejce, jestli je to průmyslový zboží, tak se s každým musí naklédnout. Jsou to veterináři, kafilérka, určené místo, podruhý, jak likvidovat, když jsou to ledničky a podobně. Ale všechno máme za sebou, protože co se děje? I když neudělám žádnou chybu, tak je ještě v tom lidský faktor. Poškodí to při nakládce, poškodí to při skládce. Spojí se mi s vedoucím filiálky a řekne, hele, rozdělíme si to na půl, tady napiš, že jsem to rozbil, rozumíš? A teď se začíná špekulovat, ano. A najednou se vám tady rodí něco, co prostě nemá nic společného s tím, že byste udělal systémovou chybu, ale lidský faktor začíná hledat skulinky, jak s tím umí co nejlíp naložit, a ten faktor se jmenuje, jednou je to u vás šéf expedice v tom vydávajícím skladě, pak je to řidič, pak je to příjmový vedoucí na té prodejně, ano, pak je to ten jejich skládek, pak je to personál, který to se dává do regálu. A mezi tím každý má chuť něco ochutnat, ano, mezi tím každý se k tomu chová jako k cizímu a na konci jste jenom vy, kde se jmenuje hopy a řekne se, tak tyhle byly rozmačkaný, tohle bylo rozbitý, tady chyběly 3 kusy, že jo, a my jsme tím konfrontováni. Tedy musíme umět nejen likvidovat nadbytky, ale musíme umět taky řešit to, co jsem vám teď popsal. Tedy ano, je to skoro denní chleba, je tam to obrovské know-how, kterým se odlišujeme od těch ostatních, že na tom nekončíme, protože to jsou věci, které jdou za váma. Teď tady byly 2, tamhle to takhle držíme. Jednu věc, která mě hodně zajímala, tak já vlastně pro firmu vašeho typu hodně zajímavou příležitost z hlediska partnerství, ale zkrátka i objemu zboží, a to je právě Amazon, který sem půjde teď příští rok. Kolem Brna Je to tak? Ano, je to zhruba 1,5 měsíce stará záležitost, kde to téma se jmenovalo. A teď zase bych mohl, vám v té krátké době to člověk neví, v prezentaci tím vás unudím, to jste tak, jak jste někde na přednášce, tak člověk se snaží vám trošku něco říct o životě, abyste si něco odnesli. Tedy na tu otázku, když musí být funkční infrastruktura, takový velký hráč, jako je Amazon, sem půjde tehda, když prostě budeme konečně to, co si přál Baťa, uděláme si republiku pro 40 milionů, vybudujeme si jednu dálnici, vybudujeme si železnici, vybudujeme si vodní kanál, jsme ti, kteří tu Evropu umějí spojit, dneska bychom z toho žili, ale my se nedostaneme z Karlových Varů po dálnici do Prahy, teda do Mnichova ano, ale do Prahy ne, tedy do hlavního města. Takže je tady někde problém, který se jmenuje, my nemáme dobudovanou infrastrukturu tak, aby ta logistika té obrovské hmoty, který Amazon hledá, prostě aby to tady vůbec usadil, ano.
A pravděpodobně to dopadne tak, že prostě půjde do Polska nebo někam jinam, ano. Tedy mě to strašně samozřejmě zajímá a to stejný teďko, co si vzpomenul, protože už se dostáváme tedy do e-businessu, tedy je jedno, jestli jsou to teď potraviny, nebo jestli je to průmyslový zboží. Dneska tady zrovna u vás v Brně, že jo, protože vy máte tu historickou tradici, nejen úžasný, lepší školství, než to, ale především průmysl, ale je tady i ta přidaná hodnota, že když se podíváme, kde jsou dneska elektronické nebo e-firmy, e-business, tak je to tady u vás kolem, ale pak musí být ty dálnice postaveny. Já nemůžu jet do Rakouska, že dojedu 10 kilometrů a před Mikulovem spadnu z dálnice, hotovo, že jo, a jedu krokem a teď to je jedno, když pojedu na druhou stranu nahoru na Polsko, tak je to v bledě modrým. Tady my musíme dobudovat infrastrukturu, to je něco, kde, když bychom teď byli spolu podnikatelé, tak si zítra půjdu půjčit peníze, protože to jediný peníze, který se mi okamžitě vrátí tím, že jsem tu síť vybudoval, protože najednou jsou ztrátový časy pryč, spotřeba absolutně jde dolů, rychlost se mi zvětší, výkonnost se mi zvětší, tedy najednou mi to ta ekonomika prostě zaplatí tak strašně rychle za sebou, ale pak tam nesmí být ta špekulace, nesmí tam být 20 let koupený pozemky přes poslance a podobně. Tedy je tady něco, kde když bude funkční infrastruktura, tak máme obrovskou šanci, ale my jsme ji propásli. I když platí věta, když něco děláš dobře, nikdy není pozdě, ale ta infrastruktura je dneska pro nás něco, čemu nemůžeme říct přidaná hodnota při rozhodování nadnárodního kapitálu. A ještě se na to podívejte jinak. Si představte, že tady jste slyšeli sociální historické zpátky, ano, nadnárodní, musíme sem dostat nadnárodní firmy, protože ty jsou ti, kteří zaměstnají lidi. My zaměstnáváme taky dneska 4 000 lidí, od státu jsem nedostal 10 haléřů, ale mám být konfrontován tím, že nadnárodní firma dostane z mých odevzdaných daní daňovou výhodu na každého člověka 15 000 korun 5 let třeba za sebou. Že? Tedy já z mých daní mám vlastně platit konkurenci, která mě má zlikvidovat. Ano. No to je absurdita. No. Tedy jestli tady ty prachy prostě chceme použít, tak pak se nastartujeme sami. Ty jsi se chtěl zeptat. Ano. Je to logické, co říkáš. Víš, jaký momenty musí nastat, aby si z klasické rodinné firmy udělal něco, co je nějaká korporace, která má jinou podobu, AS Holding. Tedy první věc je, umíš se normálně financovat, neumíš se normálně, musíš jít někam na burzu, potřebuješ silného expanzního partnera, potřebuješ partnera s kapitálem, asi venku z té rodiny, ano. A přestáváš vlastně tahat za ty opratě sám a přestáváš být ty pánem v domě. Ale to nejpodstatnější je vnitřní filozofie nastavených hodnot, která se jmenuje já jsem něco budoval a buduju to proto, aby v tom jednou ta další generace pokračovala. Tedy já jsem coby zakladatel, zároveň podnikatel, manažer a tatínek, tedy musím v tomhletom trojlístku udělat rozhodnutí, který se jmenuje jak teď nastavit pro budoucno kormidlo tak, aby ta firma i za 5 let nebo za 10 let existovala. Tedy převzít tu zodpovědnost a nastavit to, a protože moje filozofie říká, firma není bohatá jenom velikostí zisku, ale firma je taky bohatá tím, koliká ta generace tu firmu převzala. A teď víte, a všichni máte sourozence a podobně, no rozumíte si, 2 nerozenci, představte, že to máte všechno napůl, teď ty to chceš prodat, ten druhý chce podnikat, najednou se to... Tedy nastavit model a najít teďko odvahu, udělat ten krok pro budoucno tak, aby se nastavily regulatory, ta rodinná ústava, kterou jednou bude garantovat,
že už nikdy nedojde ke střetu v té rodině, který půjde proti té rodinné firmě. No a co to znamená? No je to jiná kultura, jiná firemní kultura. Jsou tam naprosto vyznávané jiné hodnoty. Já vždycky říkám mým manažerům, když jdou na obchodní jednání, kde teďko sedí ty nadnárodní manažery, oni mají ty krásné vizitky, že jo. Teď každý se tam klepe, říká, kurňo, aby mě zalistoval, aby prostě něco, že jo. A já tam jdu a teď on má nacvičených těch 12 frází obchodních, že jo, který teď na mě zkouší. A já si ho musím představit jako nahýho, ano, a musím si říct, no co je za tebou? Když ztratíš tu vizitku, tak nemáš zítra s kým jít na kafe. Ti nikdo nepodá ani ruku. Ale za mnou je majetek, za mnou jsou lidi, za mnou je zodpovědnost. Ano. Tedy to je něco, co já říkám, že to je ta hrdost na to, že rodina může něco budovat a musíte pak jít příkladem a vytvářet teda ten obrovský tlak na tu rodinu, přestože tam chcete být demokrat, aby se rozhodli, aby se v tom dalo pokračovat. Ale to byla trošičku teďko naširoko, teďko úzce k tvé otázce, proč teda jsme nezvolili jinou formu právního subjektu, proč je to zrovna rodinná firma. No, já jsem se rozhodl, jak tomu mám blízko, je to nějaká filozofie vnímání hodnot, kterou mám, ano. Protože hodnota, já ti to řeknu, když budu nadnárodní, tak prostě to zahodím, nejde to, kašlu na to, člověk mě vůbec nezajímá, já jsem motivovaný na zisku, to nevadí, jak tady podřízneme 10 lidí, těm tady dáme výpověď, ano, a tady bude nějaký, když to rodina, ta má nějakou morálku, nějakou kulturu, jsou tam nastavené hodnoty, které říkají, jak mám zacházet s mými lidmi a řeším ty věci trochu jinak a k tomu mám blíž, proto jsem se takhle rozhodl. A já jsem to neustřih, jo. No, člověk je tím často konfrontant, co bys udělal jinak, kdyby si znova, ale ty jsi to teď trošku řekl jinak. Určitě bych asi udělal jedno poznání. Mí synové vrůstali do firmy při jejím růstu, při jejím tvoření, pač jim bylo 13, 17, tedy byli od začátku nějak u toho a pak jeden je právník, druhý je ekonom, tedy jeden byl v Chicagu na centrálním McDonaldu a druhý byl v Kanadě, že, a studoval daně, práva a takové věci. A pak šli do firmy a toto období mělo rozměr 6 měsíců. Asi jestli bych něco dneska udělal jinak, tak bych určitě řekl, že to období mělo být 3-4 roky někde zkusit jinou kulturu a jiný myšlení a jinou zodpovědnost, než automaticky se dostat do té role člena té rodiny a přebírat tu zodpovědnost za pochodu bez téhle obrovské zkušenosti, která se dá někde jinde nabrat. Jináč nevím asi, co bych udělal jináč, to je něco, co i těm klukům trošku dlužím. Tak ještě poslednou. Prosím. Ježiš, to je krásná otázka. Asi největším nepřítelem dalšího rozvoje jsem já sám sobě. To asi by byla ta odpověď. Samozřejmě platí věta. Chceš-li v životě být úspěšný, pak musíš umět vykompenzovat nasazení a práci s nějakým koníčkem a hobby. Jestli tyto věci nejsou v rovnováze, je to jenom otázka času, kdy se z tebe stane blbec, který přestane být objektivní, který neumí být nad věcí, začne být křečovitý, ztrácí lidi, protože s nimi neumí komunikovat a dostává se na úplně jiný chodník. Teda někde musíte mít nějaký kompenzační prvek, přes který srazíte ten adrenalín a dobijete si ty baterky a řeknete se tak a teď v pondělí v té Praze zase tam všichni to na mě budou zkoušet a špekla, jak to mám všechno ustát. Tedy musíte někde mít něco, co kompenzuje a vyrovnává pracovní nasazení s něčím, kde si dobiju baterky. A já miluji, takže předělávám statek a strašně rád, jak už jsem řekl, mám přesná traktor, jezdím na Harley, motorky, jezdíme do světa, teď jsme měli 14 dní, 5 států v Americe,
na Harley, to jako když na koni projedete Ameriku, a protože se jsme Hopíci, že? A víte, že nejstarší kmen indiánů jsou Hopíci. Tady jsem se dostal do rezervace a teď přímo teda k prezidentovi Hopi, který nás přijal a v hopštině prostě nás oslovil a pak v angličtině. Tedy člověk musí rád lyžu, miluju Tyrolsko. Dělám teda spoustu sportů, ale především taky máme vlastní nadace. Předělali jsme kostel, udělali jsme hřbitov, udělali jsme fotbalisty, hasiče, sponzorujeme jízdu králů od začátku. Tady spousta ještě jiných prvků přednášíme, na škole jsem Rotarián. A teď bych vám mohl, tedy člověk, víte, musíte žít jako motor, jakmile sundáš otáčky a motor vychladne, tak už ho nenatočíš, ano, takže to je jedna věc, kde člověk furt nějak žije, ale stále mezi tím pracovním musí být někde nějaký hobby, který vám dá sílu, protože z čeho se skládá život, že? To je nekonečně řada různě po sobě jdoucích průserů, že? A teď vy to musíte umět kompenzovat tak, že z 10 zpráv většinou je to tak, že jste šťastná, když je 5 dobrých a 5 negativních, ano, tak ještě to byl dobrý den, že? A teď, když to chcete trávit a nestratit soudnost, tak musíte mít kompenzační prvek. A to je jedno teď, co to je, ale je to nějaké hobby, které musíte mít, přes které si dobíte baterky. Nepodceňte to. To platí i v životě, to je jedno kde. To nevydrží ani vztah mezi chlapcem a dívkou. To se musí být něco ještě nad tím. Máme zostáva nič, len poďakovať pánovi Piškaninovi za veľmi inšpiratívnu prednášku.